si zahrajeme zase se finále druhý, takže bude hrát Belgie proti Chorvatsku, jak to mohli dělat, takže já jsem hrál tamto, taky se finále, takže uvidíme, jak to skončí dneska, dva hodně dobrý týmy, skoro nejlepší, takže bude hrát Belgie proti Chorvatsku, takže uvidíme, kolik to dneska skončí. Kdo postoupí, kdo propadne, takže jdeme na to, dámy a pánové. Takže necháme to asi takhle, jdeme na to. Belgie má teď hodně dobrý hráče v sestavě, takže uvidíme, jak to dneska skončí. Ale zase v Chorvatsku hraje Modrić, takže uvidíme, jak to dneska skončí i Mandžukić, takže uvidíme, jak to dneska skončí. Belgie vs Chorvatsko se utká čtvrtfinále, pršet na 89% a už teď už prší a 18 stupňů proučujou desníky. Takže bráně belgické chytá Courtois, Bergen, Lucimen, Alver, Mfellini, Avitral, Hazard, De Bruyne a až to jsem nedořek. Takže teď Chorvatsko dochytá bráně chorvatské lokální, kde Lovren, Cimel, Vršalko, Edit a potom je tam Dvedat, Jedvaj a další. Byl tam i Modrić, takže jdeme na to. Prohrává Belgie, takže uvidíme, kolik to dneska skončí. Jdeme hned na to, je to čtvrtfinále, hrajem. Minule přihrává Lukaku. Lukaku teď má míč. Uvidíme, jak tam mezi hráče dostane. Lukaku, přihrává Mignoliat. Uvidíme, jestli teď dají gol, ale ještě se mi Veselajko tam měl. Můj Kovačič. Kovačič teď má míč. Uvidíme, co s tím vymyslí Kovačič. No Klinič. Vidí tam, to je dvě a má míč. Přihrává. Lukaku a bohužel to nám dal do autu, takže hážil Medrič. Modrič. Ale Lukaku tam sebral Mertáncovi. Nevím komu teď, pardon. Dolovrn Kovačič. De Bruyne. De Bruyne, hodně dobrý hráč. Přihrává De Mertens. Uvidíme. A teď vymyslí Mignoliat. Mignoliat střílí. Brankář to tam chytil krásně. Ještě teď měla Sanči Belgie. De Bruyne tam ještě sebrá míč Kovačiči. Uvidíme, tam vymyslí teď. Střílí. A je to gól, Belgie dává první gól, takovou malinkou Belgie, 1-0 pro Belgie proti Chorvatsku, sedmička, De Bruyne, 1-0, Belgie dává gól v čtvrtfinále, podívám se na to, takže byl tam krásně, to tam kopl, takže samozřejmě ta prača, jdeme na to. Nakonec tam přidává Kovačič, a krásně Mertáč tam teď byl, Mertáč přidává E Hazard přidává Mignoliat, teď Mignoliat se střílí, brankář chytá. Teď jenom Belgie střílí, ale mají šanci teď taky Mkovačič, mají šanci Chorvačko. A teď tam jde Nikolinič. Nikolinič přihrává Akramarič. A střílí a těsně vedle Mkovačič, který tam vystřelil. Nebo Akramarič, pardon, desítka střílelo. Těsně vedle. Takže rozehrává brankář de Courtois. A já teď asi budu nahrávat každý den skoro, takže možná kolem čtvrtka, nevím ještě. Ale asi každý den, jo, takže teď tenhle týden a Lčmen, aby jsme to mohli dotočit, takže už jdeme zpátky do fotbalu, takže Lrgen tam přihrál s Čulíkem. Takže Mlkovač tam teď byla Kelinič dotkl míče. A Kramarič má teď míč. Uvidíme, jestli teď vystřelí, dokážou. Střílí! Brankář de Courtois chytá, krásně Courtois. Courtois tam háží k De Bruyne. Vidíme, co tam vymyslí teď De Bruyne. De Bruyne přidává Hazard přidává Mignoliat. Mignoliat jde dopředu. Třeba byl tam malý Paulina. Mignoliat je takhle. Vidíme. Střílí Vytřal. Brankář tam chytí tam Vršlajko, teď má míč. Modrič teď má míč, takže uvidíme. Nikdo mu se neodvážil vzít míč. Uvidíme Modričovi. Takže uvidíme Klinič. Klinič přidává Kovačič. Mají šanci. Uvidíme střílí. Courtois, krásně. Takže tam přihrává malinkou. K De Bruyne. De Bruyne tam přihrál. A špatná přihrávka, Kalinic má míč. Uvidíme, co s ním teď vymyslí Kalinic. Sám na branku, ale krásně. Edivert tam zabránil. Edivert přihrává k De Bruyne. De Bruyne přihrává tam malinkou. Hazard vysokou, jakoby na... Takže uvidíme, co myslí Vytřál s tím, ale bohužel Jedvaj tam vzal míč. Hazard tam je. Hazard tam byl a teď Mkovačič. A je konec, je poločas, takže
Doufám, že se vám to zatím líbí, takže se jdeme podívat, půjdeme jako vystřídat určitě. Tady tohle, to Aldeviret půjde za... Já vám řeknu... Lukakou, ten je hodně dobrý hráč. Možná ještě bych sem řekl... Jo, dáme do Mertanč za Dembele. Takže my jdeme hned na to teda. Takže jdeme, dámy a pánové, na to. Takže uvidíme, jak to dneska skončí. Takže rozehrává. Střídal Belgia, rozehrává Chorvačko, ale krásně Mignolia tam teď zabránil. Mignolia přehrává, špatná přehrávka tam byla. Rakitič. Kramarič. Víš, s tím jde Kramarič a tím. Samostatně, to je Bruno tam chtěl říct. Nkalinič. Teď tam Jilukakou byl, ale bohužel střílí. A je to gól! Chorvačko dává gól na 1-1, takže vůbec jsme neviděli, jestli dají gól, takže devítka Nkalinič dává gól 1-1. Takže taky jako malá, jako tam byl. Takže 1-1. Rozehrává Belgie, takže jdeme na to. Lukakou. Lukaku krásně tam zabránil, bohužel Mlkovačič tam přebránil. Kramarič. Už se s tím vymyslí Kramarič. Doufajme, že teď nebude další gol pro Chorvačko a střílí a těsně vedle od branky. Teď, a Kramarič desítka, tak teď musí hodně bránit Belgie, takže uvidíme. Takže brankář Kortu už vykopává na Lukakou. Lukakou si dává, Dembele tam byl, ale bohužel. Hodně co tam vymyslíte Dembele. Bohužel, Kramarič. Chorvačko, nebudu ne, teď přebral míč. Přihrává E. Hazard. Hral přihrát Mignolia, ale špatná Devera tam měl. Mlkovačič a Kramarič. A kde Brune? De Brune přihrává E. Hazard. Hazard, a špatná přihrávka. Modrič, oni se s tím vymyslí. De Brune. De Brune přihrává. Hazard tam byla, bohužel Mandžukič. Kovačič. Rakitič, ale krásně Mignolia. E. Hazard. Hazard? Fur Hazard! Ještě než se nezdává míče, vidíme, co teď vymyslí. Hazard? Střílí a to! Hazard, krásnou ránu. 2-1 pro Belgii proti Chorvatsku, takže šestka E. Hazard Belgie se předrodila dneska. 2-1. Takže jdeme na to střídá Chorvatsku. A my si taky někoho vystřídáme. Takže jako si vystřídáme si... Řeknu. Filenej půjde za kompany. V kompany. Takže jdeme na to. Střídáme po třetí, takže naposledy a střídám, takže jdeme na to. Teď tam přihrál Nikoli Vlašič má. A Mignolia tam šel. Mignolia teď má míč. O něco s ním vymyslí Mignoliat. Mignoliat střílí. Bohužel Devera tam byl. Nebo přihrává. Lmedrič. Mignoliat. Co s tím teď vymyslí Magnolia? Tam vystřel teď a bohužel. Takže Kalník. Kalník vykopává. Lukakou tam byla teď už. No Kalník, uvidíme, jestli ještě se mu podaří naposledy vystřelit. A Lukaku tam byla. Má šanci teď Modrič. Tam Modrič se snaží. No Kalník. Uvidíme. A střílí. A Kurtu už naštěstí chytá. Takže 2-1 furt. Tam přihrává. Lčimen. Čimen Lukakou, Fellini, De Brune, Dembele, Dembele si hrává Mignoliat, krásná práce tam teď byla, střílí a přestřelená brána. Takže Mignoliat, můžeme se na to podívat, desítka, měl to hodně přestřelená branka a vedle. Takže v kompani střídala teď Belgie, 81. minuta. Teď tam Doveda, Kovačič, Vytřál tam je. Vytřál, E. Hazard, Mignoliat, Většinou vymyslí Mignolia střílí. Teď krásně Kalní tam teď chytil do ruky. Tam vykopává. A teď Nkalinič tam chytil míč. Lukakou tam byla, ale uvidíme, jestli vystřelí. Střílí a je to těsně vedle, takže asi už dneska to mají prohraný možná Chorvačku, než si to řeknu devítka. Je 88 minuta a 4 vteřiny, takže my jdeme na to. Kalinic tam teď přidává, Kurtuos přidává i Lukakou, brankář. Lukakou. De Brune. Čimen. Čimen přidává Kompany. Dembele.
Ale Kalinic, teď 90. minuta bude konec zápasu hned teď nějak. A Dembel tam teď udělal malý fauly, takže Mikovičič. Takže ještě tam přidáváme ještě Sanči, Mandžukič. Vidíme, jestli vystřelí. Já kompany teď už. Kony. Ale je konec zápasu, já doufám, že vám zase dneska ten čtvrtfinále líbilo, takže nezapomeňte dát like, zvoneček a odběr, tyhle tři věci, takže já už za to strašně rád. A teď se podíváme na statistiky, takže schod střelili, bylo to úplně stejný 7-7, schod dobrý střely Belgie 5, Chorvatsko 4, penalty 0-0, Frekic velký fauly 0-0, Kornerkic rohy 0-0, fauly, každý jeden malý fauly. Chorvatsko i Belgie, offside 0-0, žluté karty 0-0, červené karty 0-0, proč někdo vyhraje na Belgii 46% a na Chorvatsko 54%. Takže doufám, že se vám zápas líbil a nezapomeňte teda dát like, odběr a zvoneček, protože já budu za to moc rád a napište něco hezkého do komentáře a to je dneska všechno, takže já si těším příště. Ahoj.